Ahoj, já vás zdravím. Vítejte u první lekce vaření s blogem I Love Italy, která je ve formě videa. Na blogu najdete spoustu dalších článků s italskými recepty, ale tohle je vlastně úplně první videorecept, který jsem pro vás připravila. Dneska se naučíme dělat italskou pizzu v domácí troubě. Určitě jste se všimli, že na internetu těch receptů na pizzu je opravdu hodně. Který ale je ten správný? To si právě dneska vysvětlíme, jaký jsou hlavní chyby při přípravě italské pizzy. Takže první, co si vysvětlíme, jsou suroviny na pizzu. Jaký jsou teda ty správné suroviny, které bychom měli používat na pizzu? Droždí, vodu, mouku a sůl. Ale jak máme tyhle suroviny použít, abychom mohli mluvit o italské pizze? První chyba, na kterou můžete narazit při receptech na internetu, je obrovské množství droždí. Droždí se totiž správně používá jenom něco mezi 3 až 5 gramy. Což znamená taková malá špetka. Do těsta na pizzu patří sůl. To kvůli tomu, abychom to těsto ochutili, musíme akorát dávat pozor, aby se nám sůl nedostala do kontaktu s droždím. Jednoduše sůl promícháme s vodou a potom droždí smícháme s vodou například vedle ve skleničce a potom přimícháme už do těsta. Co se týče mouky, tak to je takový složitější téma, protože vlastně každý italský pizzař má svoje tajemství, má svoji ideální kombinaci. Nikdo vám úplně neřekne, jaká je ta pravá kombinace. Jak to s tou ideální moukou vlastně je? Určitě byste měli začít tím, že pizzu nebudete připravovat z mouky, která je ideální na pečení dortů a nebo desertů. Varujete mouky, která je už smíchaná s droždím. Já jsem vám na ukázku přinesla ukázat 2 typy mouk, který míchám dohromady, abych udělala těsto na pizzu. První typ je takzvaná speciální mouka Manitoba. A o tý si řekneme něco trošku později. A druhý typ je vlastně obyčejná hladká mouka typu 00. Na obalu vlastně můžete vidět označení dvojité V a číslo. Označuje to vlastně sílu mouky, podle toho my se vlastně můžeme orientovat, když vybíráme mouku na těsto na pizzu. Čím je to číslo za tím dvojité V vyšší, tím je ta síla mouky větší. Co to vlastně znamená? Znamená to to, že čím je to číslo vyšší, tím více ta mouka je schopná absorbovat vodu, tím více lepku vytváří a tím více nám zjednodušeně řečeno vytváří ty plyny v těstu a dosáhneme potom vlastně těch chtěných bublin v tom italském těstě, který se nám potom v troubě nafouknou a vytvoří ty krásné okraje, které máme tak rádi na italské pizze. Takže tuto speciální mouku Manitoba já míchám klasickou hladkou moukou a asi vám neřeknu v jakém poměru, ale většinou dávám 2 hrsti týhle mouky a 1 hrst mouky Manitoba. Samozřejmě to je jenom na vás, můžete taky míchat úplně jiný mouky, vyzkoušet, co pro vás bude prostě nejlepší. A ještě jedna informace, některý Italové dokonce míchají tyhle ty mouky ještě se semolínou. Další surovinou na přípravu těsta je voda. Správně měla mít pokojovou teplotu okolo těch 22 stupňů. Například v Neapoli tu vodu chladějí i ledem, protože tam jsou vysoké teploty v létě. A poslední surovinou, která patří do italského těsta, je rozhodně olivový olej. Dodá těstu krásný aroma a křehkost. Existují vlastně 2 správné postupy. Někdo začíná moukou a někdo začíná vodou. Já se zkoušela oba postupy a vychází mi lepší ten, kdy se začíná vodou. Takže vezmeme si 0,5 litru vody, z toho nám vychází 4 pici. Část vody se nalejeme bokem, tam smícháme to droždí s vodou, aby jsme ho krásně rozpustili. Vodu nalejeme do mísy, ve které budeme připravovat těsto.
Přidáme tam taky sůl, kterou krásně rozpustíme právě v té vodě a začneme postupně do té vody sypat mouku. Potom tam dáme taky to droždí, na který nesmíme zapomenout. Postupně tu mouku přimícháváme, měli bychom ho promíchávat tak dlouho, dokud se nám nepřestane lepit. To těsto zpracováváme docela dlouho a když už to těsto máme skoro hotové, tak do něj ještě zapracujeme olivový olej. Může to být třeba i 15-20 minut, dokud opravdu nemá takovou krásnou, hladkou, elastickou strukturu. Italové mají takový fígl. Jak poznáte, že těsto na pizzu už je hotový? No, když do něj píchnete prstem, tak vám ta struktura připomíná ušní lalůček. Tak si to sami zkuste. Takhle by zhruba mělo být měkký těsto na pizzu. Potom to těsto dáme třeba do mísy a to přikryjeme utěrkou a dáme ho odpočívat na nějaký místo, kde neproudí vzduch, nemění se nám tam teplota, je to ideální třeba dávat do vypnutý trouby. Někdo taky to těsto balí do potravinové folie a stejně tak ho dává odpočinout na takovýhle podobné místo. V první fázi byste si měli připravit těsto a nechat ho odpočinout. Někdo ho nechává odpočinout hodinu, někdo 2 hodiny, někdo 30 minut. A potom je další fáze, to těsto znovu zapracujeme a celý proces znovu opakujeme, necháme ho opět odpočinout. A teď už to je na několik hodin. Jak dlouho ho necháme potom odpočinout, zase záleží na vás. Já ho nechávám třeba 8 hodin, někdy 12 hodin, můžete to udělat třeba přes noc, nebo hodně brzo ráno můžete to těsto připravit a nechat ho kynout celý den. Třetí fáze při přípravě těsta je tvorba bochánku, neboli panety. Jsou to takový vlastně malinký bochánky a uděláte je zhruba 2 až 3 hodiny před samotným pečením pici v troubě. Vezmete to těsto, které jste nechali odpočinout, nožem ho rozkrojíte na více částí, mně z toho vychází například 4 části. A vezmete každou tu část těsta a to těsto začnete ohýbat, jako kdybyste ho chtěli utáhnout. Italové to vlastně přirovnávají k tomu, jako kdybyste ho chtěli stáhnout do malinkého míčku. Ty bochánky dáme do mísy, přikryjeme utěrkou a dáme do vypnuté trouby odpočívat, jak jsem říkala, na zhruba 2 až 3 hodiny. Další a vlastně poslední fáze je samotná práce s těstem. Vezmeme ty naše bochánky a pokud jste je připravili správně, tak si všimněte, že na nich se vytvořily krásné bubliny. Vezmeme ten bochánek. První chybou, co zase vidíme všude na internetu, je válení těsta. Jestli jste si někdy všimli, jak Italové připravují pizzu, tak to těsto nikdy neválej válečkem, ale roztahují ho do takového disku. Kdybychom ho vyváleli, tak tyhle ty krásné bubliny, které už tvoříme několik hodin, tak bychom je tím zatlačili a těsto by se nám takhle krásně na konci nenafouklo. Takže to těsto musíme ručně vytáhnout. Těch způsobů, jak ho vytáhnout, je hnedka několik. Úplně nejjednodušší je ten, co vám teď ukážu vlastně ve videu. Na těsto jednoduše nadáme rajčatovou omáčku. Měli bychom jet odprostřed směrem ven. Potom nadáme mozzarellu a ostatní suroviny, které máme rádi. Ty suroviny, než je dáme na pizzu, tak bychom je správně měli od té vody vysušit. To znamená, mozzarellu můžeme vyždímat, můžeme ji třeba nakrájet na kousky, dát ji do cedníku, nechat odkapat. A nebo taky existuje mozzarella přímo na pizzu, kterou seženete třeba v makru. A ta je přímo dělaná právě na pizzu, protože už je vysušená od vody a můžeme ji na pizzu nastrouhat. Co se týče rajčat, je ideální, když děláte pizzu z čerstvých rajčat,
tak, abyste ty rajčata taky nechali okapat a zbavili je vlastně ty přebyteční vody. Samozřejmě to neplatí úplně tolik pro ty, co mají doma pec na pizzu, protože tam jsou natolik vysoké teploty, že dokážou tu přebytečnou tekutinu z těsta odpařit. Co se týče rajčat, tak se nejvíce doporučuje odrůda San Marzano. Jsou to takový podlouhlý rajčata. Omáčku můžete připravit z loupaných rajčat, nebo rajčata nakrájet na kousky, a nebo třeba použít pasírovaný rajčata. Někdo tu omáčku přímo ochucuje, dělám to vlastně i já. Většinou se tam dává sůl, bazalka, olivový olej, někdo dává i pepř. A některý Italové tu omáčku nedochucujou a dávají tam takhle čerstvý rajčata, jak jsou. A pokud si chceme udělat opravdu italskou pizzu, tak bychom měli ze seznamu surovin rozhodně vymazat ananas a kuřecí maso. Poslední fáze pečení pizzy je jedna z nejdůležitějších a nejsložitějších, protože každý z nás má doma jinou troubu, co je ale pro všechny trouby úplně stejný. Je to, jakým způsobem pečeme, než začneme vůbec pít pizzu. Je strašně důležitý tu troubu nejdřív zapnout. Vypadá to jednoduše, ale jde o to, aby ta trouba byla opravdu rozehřátá na co nejvyšší teplotu. Nikdy nevkládáme pizzu do studené trouby, kterou následně zapínáme a rozehříváme. Pizza by potom byla gumová a syrová. Další věc, a to nejdůležitější vlastně, je to, na čem tu pizzu pečeme. Na čem pít italskou pizzu? Tak na tomhle rozhodně ne. Je to taková klasika v receptech. Spoustu lidí říká, že máte dát na tenhle plech pizzu. Ideálně ještě ten plech dát do studené trouby. Proč vlastně tenhle plech používat nemůžeme? Jde o to, že ten plech je studený. Když na něj dáme pizzu a pak ji dáme do trouby, tak ta pizza nedostane ten teplotní šok, který ona potřebuje. Pravá italská pizza, aby vypadala tak, jak ty pizzy vypadají, s tím krásným nafouknutým okrajem, tak potřebuje pro správný pečení dostat teplotní šok. To znamená mít troubu rozehřátou úplně na maximum a položit ji na místo, který je rozpálený. Proto, když se koukáte, jak Italové připravují pizzu, tak pizzu vkládají do vyhřátý pece, přímo na dno té pece, kde je obrovská teplota. Bohužel většina z nás nemá doma pec na pizzu, ale obyčejnou troubu. A když chceme v obyčejné troubě připravit pizzu s takhle krásnýma okrajema, tak buď to, když už nemáte na výběr, tak použijte tenhle plech, ale s tím, že ten plech musí být rozpálený. Vy ho vlastně necháte v troubě tak dlouho, dokud se nerozpálí na maximum. Není to ideální, protože ten plech ze spoda nemá žádný průduchy a nedovoluje tomu těstu dýchat. To těsto potřebuje dýchat, potřebuje, aby ze spoda se k němu taky dostala ta teplota. Není to teda ideální, ale lepší než nic. Když už plech nemáte, někdo doporučuje takový ty jednorázový hliníkový plechy s těma průduchama dole. Je to taky možnost, ale není to taky pořád úplně ideální. Co je vlastně úplně ideální na přípravu pizzy v domácí troubě, je pizza kámen. Pizza kámen je vlastně kámen, který v sobě má takovýhle krásný průduchy a umožní tomu těstu dýchat po celou dobu pečení, že on dokáže absorbovat tu teplotu, kterou vytváří ta trouba. A skvělou vlastností pizza kamene je taky to, že on se dokáže rozehřát na tu nejvyšší možnou teplotu, co nám vlastně umožňuje trouba. A díky tomu nám tak trochu imituje pec na pizzu. Kdybyste nevěděli, kde pizza kámen koupit, tak ho samozřejmě můžete sehnat na mém e-shopu, kam do Itálie. Já se ho nechávám dovážet od jedné italské firmy. Odkaz na pizza kámen najdete v popisku videa. Takhle vlastně vypadá pizza kámen, který se hodně používá. Sice vám takhle v průběhu času zčerná, ale vůbec to nevadí, naopak to znamená, že jeho vlastnosti jsou pořád lepší. A ještě takovej poslední tip, co se mi osvědčil při pečení pizzy, je nastavit si tam ohřev úplně ze zhora a tu pizzu dát co nejvejš vám to v té troubě půjde. Dosáhnete tak vlastně toho maximálního tepla, co potřebujete na pečení pizzy.
A to je ode mě pro dnešek všechno. Pokud se vám lekce líbila, tak odebírejte rozhodně můj YouTube kanál, protože budou následovat další videolekce vaření.